Hřičí má strach, to říkal. Co hodíš se o to, kámo? Tak jsi debil. Nějaký triček. Řekni, jak se bojíš. Zařví BC a skoč. Zařví na to sem BC a skoč. Zařví sem BC, jinak ti nenatočíme. Jinak tam udělám takhle ručník. Bobec, hey, ručník. Počkej, ručník, ne. Nebo tam hodíme ručník a on bude důvod tam jsi skočit. Sem BC a skoč. Drž hubu. A křkle by se ti prstenzí. A? Zavři! Aaaa! Jak poletíš, počkáš! A jumpni! Odvaha, odvaha! Pepí! Jo, jo! Keci! To je ale debil! On hodil řebíka! Čekaj, že to hodí kladívko! Jak je ta hloubka? Zkus to, Richmond! Zkus jenom! Víš, ty jsi nemohl potopit ani půl cáka! Aha! To je moc velký potlak z té výšky. Tak zkus, jaká hloubka jenom! Ty božno! Ježíš, vám tak taky zkusil skočit, když to vyzkoušíš. To je ale debil. No, bakalář, to chceš. Nemluv tak, on to bude pak vidět, debil. On to bude pak vidět, jo, slova taky, jo. Sám tam si komentář. Bakalář. No, je to video bez zvuku, se zvukem. Ale... Tak to potom předabujem znova, bude tam třeba Richie Borec, dobře on. A bude tam nadabujem něco jiného. Richie maximálně to věří kámoše. Mňa. Bam. Jak se to tady jmenuje vůbec? Já zapomněl. Co? Já zapomněl, jak se to jmenuje. Lo na lo. Jak se to jmenuje? Co tam dělají, tybu? Lita Mišo. Mhm. Něco na lo, lo. Ne, lo. LA, Los Angeles. Co? To je brutální krajinka. Co ty debilo? Dívej na ty ryby ochu. Já bojím, že spadne. Kdo je ryba? Tam byl ryb. Co dráží slunku, bám. Jede krechl. Je tady zase na krajinu. Dej tam ona pit! Ninja! Jak? Dej tomu, kámo. Takovej zevo. Aha. Jo, ve hodě budou stavět kříž. Mě už to nebaví, debil. Tu je tam spoustu podvodních hrobů. A tady je smut. Nechtěl bych. Pokud je tam vyšadnou fotku. Dobře. Jdem to videjko, jestli to stojí za to, nemám skočit znovu. Ne, asi. Mm,